Milí přátelé, ahoj, tady je Míň nešťastná, šťastnilidé.cz. Dneska já mám pro vás vařící video. Bude to rychlé vařící video, protože ingredience už tady mám nachystané a vaření bude spočívat v tom, že to jenom smícháme dohromady a dáme to zapéct. Bude to zdravé a bude to dobré, tedy jestli to bude dobré, to uvidíme. Už tady mám všechno nachystané, takže rovnou se pustíme do toho. Na to mé dnešní vaření, pečení, já jsem si tady nachystala brambůrky uvařené ve slupce, brokolici, tu jsem povařila tak 5 minutek, strouhaný sýr, žampionky a vajíčka. A budeme tam přidávat ještě jogurt a trochu smetany zakysané. No a první, co já udělám, je, žampionky si budeme opékat, takže nejprve si nakrájím a opeču žampiony. A ještě jsem zapomněla říct, že tam patří cibulka, já použiju cibulku červenou a na té teda opečeme ty žampiony. Přidávám skoro do každého vaření, pečení, smažení máslo ghee. Aspoň trošičku. Za mě to má vynikající chuť. Výborně se na tom peče. A když to přidáte trošičku do polévky, do omáčky, do těstovin, tak to hned dostane úplně lepší chuť. Tak, cibulka se nám bude smažit a zatím si nakrájíme žampionky. Posolíme, opepříme, přidám malinko drceného kmínu, já to maličko podleju a chvilinku podusíme. Tak než se nám udělají ty žampionky, tak si zatím poloupu brambory a nakrájím. A ty brokoličky nakrájím také na takové menší kousíčky. Tak přidám opečené žampionky. A všechno tu komplet promícháme. Přidám sůl, pepř. Vítulo už to bude za chvíli. Teď už jenom rošlehám vejce a přidáme to tam. Rošleháme vajíčka. Slepičky nám začínají snášet. Teď máme tak 2 vajíčka denně. Ale hele, takový mališkatý úplně. Tyhle ty hnědý a tyhle ty bílý teď máme. To by mě zajímalo, kdo dělá ty bílé vejce, jestli ta černá slepička, nebo kdo. Slepičky si teď chodí po celé zahradě, i když je zima, jim se to moc nelíbí. Tak si vždycky schovají pod bambusy a tam sedí skoro celý den. Ale teď se na chvilinku oteplilo, tak se zas proběhnou. Takže takhle. A přidáme tam jogurt.
Tady to dám všechno. V tom původním receptu bylo 800 gramů jogurtu. Tady to je kilo, no, tak tohle je tak kolik, nevím, 300. Prostě tak nějak, já to všechno dělám, všechno to dělám od voka. Já mám ráda tenhle řecký jogurt, řeckého typu. A už kupuju teď jenom tyhle ty vaničky, ty se hodí na slano, na sladko, do pečení, do vaření. Tak. A přidám ještě zakysanou smetanu. Tak. Taky tu zálivku trošku přisolím. Ono se to tam dostane do toho všude. Tak ať se to propojí. Ještě jsem v lednici našla sýr. Je tam normální sýr a uzený, půl na půl. Taky tak prostě od oka. Já to přidám do toho a tím to získá šmak. Trouba už se mi tam zahřívá, takže to jen zamícháme, jdeme péct. Ještě do té zálivky přidám nějaké bylinky. Dám tam své oblíbené koření, 19 druhů koření od bylinkového doktora. A máme tam rozmarín, libeček, estragon, tymián, majoránka, no a tak dále. Moje oblíbené koření, které dávám skoro do všeho. Tak, no tak to tam dáme, zamícháme to. Tak ještě, že jsem si vzala tu velkou zapékací mísu, jsem si říkala, jestli se mi to tam vejde. A skoro i malé na toto. A všechno to komplet promícháme. Ať se to dostane všude. Já už se tak těším. To bude taková dobrota. Doufám tedy. Tak přátelé, vidíte, že to bylo opravdu velmi rychlé, jenom jsme to nakrájili, smíchali všechno dohromady a teď to šupneme do trouby, protože už se nemůžu dočkat. Ale ještě si teda počkáme s tou chutnávkou, protože se to bude péct 40 minut. A možná i déle, to se uvidí. Tak. Tak na to koukneme, jak to vypadá. No to je nádhera. Tady ještě ale by to chtělo malinkou uprostřed. Tady po krajích už je to zapečené. Ale tady ještě uprostřed. Tam ještě to není. Tak mohli bychom si odkrojit už ty kousky, aby jsme se najedli. A tady to necháme dopéct. To je dobrý nápad, co? Tak přátelé, dívejte na tu zapečeninu. Tak my už máme hlad, tak něco z toho už si vyndáme. Tak a my už máme hlad, tak si tady už něco z toho vyndáme. To je krásně zapečený tady. Tady to mám ráda, to, tady to tmavý. Tak to jsem zvědavá, co na to Víteček řekne. Tak, můžu pokračovat tady. Tak, ještě to dám do trouby, tady ještě uprostřed by to chtělo. Tak to ještě necháme dojít chvilku. Tady pak je ten Víťula, je tady večeře. O, tak co? Já už mám hlad, ještě si přidám všechno s ním. Nedáš si? Dám si. To dopadne špatně. Jo? Jo. Kurky ze skleníku. Ty jsou naše pěkně kyselý. Stačí. Jo. Ještě si dám tatarku. Ale tady jsem dala tvoji oblíbenou šalotyho cibulku. Já jsem ještě nepozdravil. Dobrý den, ahoj. Konečně jste se dočkali. Šťastní lidé jedí. Tak, to pošel. Kečup, chceš kečup?
Tak. A říkala jsi váženým divákům, že měníš stravu a hubneš? No, zatím ne. Nebo je to zatím mezi námi? To je zatím tajemství. Tak koukněte. To vy jste si dali, co? Koukněte. My si to dáme rádi, protože celý den jsme skoro nejedli. Měli jsme akorát polívku covidu. No, a... takže já se nebudu tady to a děkuju za pozvání a... Okay. A než mi to tady trošku vychladne, abychom se mohli najíst, když Víteček koukám, nemá rád horké, ale baští, tak vám prozradím tajemství, jak Víteček naznačil, tak já tady držím takovou, nechci říct přímo dietu, a protože jim úplně normálně, ale už se mi podařilo zhubnout asi 2 kila. A cítím se velice dobře, cítím se nabitá energií, cítím se svěží a zdravější, takže to budu držet ještě tak třeba 14 dní a uvidíme, jak se mi bude dařit. A pak vám teda natočím, co vlastně mi pomohlo se takhle pozdravit a nakupnout a... Já to řeknu, co ti pomohlo. Co? Nebo nemám to říct. No tak zkus, když tak to vystříhnem. Chytré hodinky. Chytré hodinky, možná jste si všimli, že jsem si koupila chytré hodinky a ty mi pomáhají a hlásí mi, že jsem třeba ušla dneska 10 kilometrů. Že jsem zjistila jenom takhle po kuchyni, vařením, uklízením, jenom tam a zpátky, nachodím 10 kilometrů denně. Jo. No, tak jo. Takže my se tady napapáme, dáme si tuhle tu naší brokolici. Já bych dneska snědl úplně všechno. Co je ten pekáč, veď? No. Je to dobré. Cokoliv zapečete se sýrem, tak to bude dobré. Jsou tam Vítečku brambory, je tam sýr uzenej, je tam brokolice, ta je tam vidět, to je tam asi nejvíc. A ty maso si tam můžu dělat, kdyby chtěli. Můžeš, ale ono je to vyvážené, víš? Jo. Je to vyvážené jídlo, protože jsou tam sacharidy, jsou tam brambory, jsou tam vitamíny, je tam zelenina, je tam brokolice, je tam vláknina a zároveň ty houby tam zastupují ty proteiny. Jo. Takže je to komplet vyvážená večeře, zdravá a rychle udělaná. Smíchat, zapéct, hotovo. No rychle, jako ona se to peklo skoro hodinu, 3/4 hodiny. No. Další půl hodiny už časní lidé jedí. No, tak to je dneska tak nějak všechno. My se tady v klidu najíme, nejsme nějací exhibicionisté, aby jsme tady ukazovali, jak tady mlaskáme. Jo, ale já vám to klidně ukážu, hele. No. Je to moc dobré. A se někdy příště. No se někdy příště. Napečené, zdravé, rychlé, luxus. A ještě to survival. Jo. Že tam můžou být věci, které si vypěstuješ. Až na ty šampiony, to zatím neumíme. Ty šampionky, tam chodná asi nejvíc. Jo. Ještě si přidal. Já už mám dost, hele. Už to vypneš, jo? No. Tak jo, to je dneska všechno. Mějte se krásně, loučíme se s vámi a zase někdy. Ahoj.